na Indian Extra na www.indian-tv.cz. Samozřejmě nevíme, jestli to bude všechno dneska, okamžitě hned dneska, ale v průběhu zítřka by se tam mělo doplnit postupně všechno z tohoto dílu, takže o recenze rozhodně nepřijdete a přijdete jenom o... Nás to taky mrzí, že nebude archiv tohoto dílu. Dobrý díl to byl. A... Dokonce Senzi Skunkram hned na začátku napsal dobře, Gelu, jen tak dál. Bohužel. Jinak taky samozřejmě děkujeme za dnešní sledovanost, bylo vás opravdu hodně, my si toho moc vážíme, doufáme, že se vám Indian tentokrát nesekal, že opravdu aspoň... Se projevily ty dvě kvality. Ty dvě kvality, že aspoň k něčemu byly. Jsme rádi, že na chatu se projevilo to, že můžou psát jenom registrovaný uživatelé, je to lepší. Máme opravdu vysokou sledovanost dneska, mě to hodně překvapilo a jsme moc rádi. A samozřejmě, jasně, přehled recenzí. Jak to, že nebyl přehled recenzí? Náš střihač dneska zapomněl na přehled recenzí. Oh, tak jo, dáme si rychle přehled recenzí a pak se rozloučíme. Poslední rozloučení. Tak jo, tady je. Zde vidíte přehled recenzí dnešního dílu Indiana. Hry jsou v tabulce seřazeny od nejlepšího hodnocení po nejhorší. Pokud jste tak dnešní procenta u her nestihli, můžete se ještě jednou podívat, jak jsme je ohodnotili. Všechny recenze si můžete navíc přehrát v HD rozlišeních na našich stránkách www.indian-tv.cz, kde mimo jiné můžete hlasovat, která recenze se vám líbí a můžete také k recenzím přidávat vaše vlastní názory. Tak, tohle byl přehled recenzí. To je škoda, že se tak jako dneska schaotizovalo, tyjo. Ten archiv nás úplně rozhodil a je to škoda. A zase měli jsme hosta. Měli jsme hosta, to je důležité. Tak jo, poslední věci. Prochy se ptá, Filo, co autoškola? Tak jaká? Teda hele, řeknu ti, to byla síla. Pro mě to byla síla, sednete si takže, před test. Takže počkej, teorii udělal jsi? Jo, 96%. Super, já dal stovku. No, tak jo. Technický otázky udělal jsi? Ano. A jízdy? Taky. Gratuluju. Díky. Ale vtip je v tom, že abyste vy v Praze mohli dostat řidičák, tak musíte na magistrát Prahy. A dneska, když si chcete, oni tam mají, hodiny vlastně, kdy si můžete jít zažádat o ten řidičák od 7 do 20 hodin. Tak když tam přijdete v 7, máte už frontu 300 lidí. Když tam chcete někdy odpoledne, je tam 600 čekajících lidí. Já v podstatě nemám šanci se tam do normálních okolností dostat. Takže, kdyby někdo z vás věděl o tom, jak si udělat v Praze řidičák nějakým jiným způsobem, legálním, nějakým třeba, že si to lidi dá zaplatit, abych nemusel stát tu velkou frontu, budu vám neskonale vděčný. A to je všechno, co chci tomu říct. Omlouvám se za takovou reklamu. Tak. Dobrá, Shirt.cz píše, nazdar. Tady Indiane, mám otázku. Budete komentovat Video Game Awards živě? Díky za odpověď. Video Games Awards je trošku problém, protože na ně se stahuje licence. Podobně jako tomu bylo například u E3. Na E3 jsme dostali akreditaci, u Video Game Awards to přímo tak nejde. Video Game Awards je totiž televizní pořad, který vysílá Spike TV a my si nemůžeme dovolit na českém internetu to přeposílat. Uvidíme. Nevylučuju to, ale nemůžu vám teď říct, ano, bude, příští týden se prostě to udělá a bude to... Uvidí se ještě. Nebo za 14 dnů, nevím, kdy to přesně. Poslední z mnou vybraných příspěvků píše Dietic, nebo tak by se to Dietic. Možná dalo přičíst. Zajímavá pošta. Fiolo, chtěl bych se zeptat, kdy bude nová verze webu? Sliboval si to, že budou i nové funkce. Kdy ho budeš chtít zprostředkovat? Opět omlouvám se za spam, dost mě to zajímá. Díky moc, jste super a umíte to, co děláte a umíte to dobře. Díky moc tobě, že se zdíval, mohl bys to ještě vrátit, protože já jsem přesně, abych to věděl. Kdy bude nová verze ze webu? Nová verze webu. Tím, že jsme se dali do kolaborace vlastně se Zingem, tak to trošku šlo stranou, protože už to není úplně potřeba a teďko vzhledem k tomu, že Fiola má práci, je docela problém dát něco dohromady a když je tady ten Zing, opravdu jaký komunitní funkce si myslíte, že by tam byly tak moc potřeba? To je indianovský, je tam slibovaná ta nějaká ta komunitní síť toho Indiana. Řeknu vám to takhle, V3 takzvaná, V3, jak my ji říkáme, prostě verze 3 webu existuje, z části funguje, a pracuje se na ní. Pracuju na ní, když je volný čas, jenom mi dejte ještě prostě čas, uvidíme, jak to vůbec bude s Indianem. Protože nás čeká do stovky posledních 10 dílů, vy to víte, prostě 100 dílů, my jsme řekli, že pak se rozhodne o tom, jak si Indian bude pokračovat vůbec dál. Takže vydržte. A potom se rozhodneme. Já myslím, dobře. Že pokud by to bylo, tak kolem toho stýho dílu, že by se tak oslavili, třeba se vším novým, prostě HD vysílání, pokud by se pokračovalo, pokud ne, tak ne. Je to prostě... Máš sám ještě nějaké komentáře, které by bylo dobré říct? Já myslím, že ne. Jenom vám poděkujeme opět ještě jednou za sledovanost a zrychleně. Můžete nás sledovat na...
indian.tv.cz, to jsou naše stránky, můžete tam najít Indian Extra, ve kterém budou videa i z dnešního nearchivovaného dílu, a také samozřejmě náš magazín, který se prakticky denně aktualizuje, můžete tam najít různé články, nějaké recenze a také bleskovky novinky. Sledujte samozřejmě i Zing.cz, kde máme i naše fórum, a můžete tam samozřejmě psát, které byste věci rádi přivítali v Indiánovi, které naopak ne. Fórum můžete být, jakmile jste registrovaný i na Indiánovi, nebo na Zingu můžete ho využít. A samozřejmě sledujte naše facebookové stránky. Jubilejně také ještě dnem spouštíme i náš vlastní IRC kanál, na který se můžete taky připojovat a diskutovat s námi v podstatě naprosto živě. IRC kanál je na serveru rizon.net a je to kanál křížek indian.cz. Pokud si to nezapamatujete, kde to, jak se to píše, stačí právě na naše facebookové stránky. Jsem zapomněl zmínit adresu, je to indian.tv. Je to facebook.com/indian.tv. Když se stanete fanoušky, budeme rádi. A tam taky najdete, když se trošku srolujete níž, i postup, jak se připojit na Rizon. Tak jo, my vám moc děkujeme za sledovanost a uvidíme se příští týden. Už se na vás hodně těšíme, takže v 17.00 buďte nažavený. Ahoj. Čau. V rychlosti si shrňme ty nejzajímavější události za poslední týden. BioWare oznámil, že odhalí zcela nový projekt na VGA 2010. No tak podle záběrů to vypadá na mix Call of Duty s Mass Effectem. Portal 2 byl odložen z původně 9. února na 22. dubna 2011. Valve to obhajuje tím, že jde vůbec o jejich nejkratší zpoždění hry v historii jejich titulů. Zing.cz uvedl malý programek, díky kterému vám už nic na webu neuteče. Velmi dobrý nápad. Byly natočeny první záběry ovládání PC s Kinectem pomocí neoficiálních ovladačů. Wow! Stejně si ale raději počkáme na ty oficiální. Jistota je jistota. Nový Tony Hawk Shred se neprodává. Activision řeklo, že se jedná o záměr. Vyšel Battletag od Ubisoftu. Nejedná se o žádnou počítačovou hru, ale takzvaně o laser game. Raději se posadíme před cenou, která je stanovena na $129 pro dva hráče. Nemáte na Kinect a PlayStation Move zároveň? Kupte si čínskou novinku. I don't. Jenom se divím, že mě to vůbec nepřekvapuje. Pro více aktualit sledujte www.indian.tv.cz nebo facebookové stránky www.facebook.com/indian.tv.